Vidí, slyší. Poprosím pana Mirka nebo pana Tichého, jestli by byl tak hodný a napsal mi nějakou zpětnou vazbu do chatu. Přeci jenom je příjemnější vědět, že mě vidíte a slyšíte. Slyším výborně, mockrát děkuju za tu zpětnou vazbu. Než se do toho pustíme, tak jenom mám ráda, když naše prezentace mají spát, takže určitě nebudeme povídat déle než hodinku, budeme povídat o strunných technologiích, proto asi jste také tady. Takže já teď tedy nevím, jestli mám čekat na další lidi, anebo jestli se do toho pustíme rovnýma nohama. Možná z úcty k vám, kteří jste tady včas, se do toho pustíme rovnýma nohama. Já si teďka tedy přepnu do prezentace a v tu chvíli neuvidím chat. Takže ale stejně, pokud byste chtěli mi cokoliv napsat, něco vás zajímalo, klidně do chatu pište, já se na to na konci podívám a určitě případné dotazy ráda zodpovím. Takže já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová, většina z vás mě již zná, protože ve společnosti Skyworld Community vlastně funguji od září roku 2016, od května 2018 na pozici expert a vlastně již déle než rok pro vás vysílám webináře právě společnosti Skyworld Community. Tady vidíte vlastně nové logo společnosti, které máme po rebrandingu. Myslím si, že je velice povedené, je profesionální a myslím si, že skvěle reprezentuje společnost, ve které všichni působíme. Budeme si dnes jako obvykle povídat o novém způsobu dopravy, o nových možnostech, se kterými naše společnost přichází a které nabízí vlastně celému světu pro implementaci do stávajícího dopravního systému. Já tenhle obrázek tady mám pouze jako ilustrační, abychom si dokázali třeba představit, jak může na různých částech země doprava v dnešním 21. století vůbec vypadat a vlastně je na první pohled jasné, že je to naprosto nevyhovující, nebezpečné, neekologické a tak dále. Já těch obrázků tam nechci dávat moc, protože vlastně jsme se na ně dívali již celý rok zpětně. Oproti tomu bych ráda ukázala, jak úžasný dopravní systém přináší vlastně naše společnost vlastně se společností Unitsky Strings Technologies a vlastně společnost Skyworld Community zajišťuje vlastně financování tohoto úžasného nápadu. Vidíte, jak v nejbližší budoucnosti bude doprava na různých místech naší země vypadat, že to bude doprava ekologická, že bude vyvedena na druhou úroveň a nebude tím pádem vlastně zasahovat na náš zemský povrch, nebude překážet, bude ekologická, čistá, bezpečná, bude samozřejmě i cenově mnohem příznivější jak na budování, tak na provozování. O této dopravě si budeme povídat dál, takže já se u tohoto slajdu nebudu příliš zdržovat. Autorem vlastně celé myšlenky a celého projektu je pan Anatolij Eduardovič Junický a jeho vlastně teď jsem zapomněla, jak se to řekne. Pan Junický říká, světové silnice a především automobilová doprava, to je pravděpodobně nejstrašnější lidský vynález. Já jsem přesvědčená, že tomu tak nebylo vždy, že v době, kdy automobil spatřil světlo světa, tak byl úžasným vynálezem, ale od té doby se vlastně mnoho nezměnilo. Máme stále stejné počty silnic, ale automobilů máme stále více. Máme stále silnější vozidla, stále rychlejší a jen díky tomu vlastně se auta stala, řekněme, zbraní a je možné opravdu díky autu, které nám mělo přinést pohodlí a nějaký komfort, tak je možné vlastně autem způsobit mnoho neštěstí. Tady na tomto slajdu vidíte přesně to, o čem jsem mluvila. 1,5 milionu lidí ročně nám umírá na silnicích.
10 milionů lidí ročně nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. A jak si myslím, že není potřeba o tomto dlouze hovořit, všichni mi dáte za pravdu, že je potřeba něco změnit, je potřeba udělat něco jinak, než na co jsme byli doposud zvyklí. A na této myšlence vlastně pracujeme všichni společně a snažíme se posunout vlastně ten vývoj nové nadzemní dopravy zase o krok dopředu a posunout ho už do té fáze, kdy skutečně se budeme schopni vlastně projet v té naší nové dopravě. Tady jsou velcí mužové, kteří zasáhli vlastně do vývoje dopravy na světě. Dnes nebudu o tom dlouze povídat. Jenom ještě něco krátce o panu Junickém. Vy z vás, kdo jste v projektu již delší dobu, tak jistě víte, že pan Junický je autorem a generálním konstruktérem strunných technologií Junického. Že pan Junický je vedoucím dvou projektů OSN, že má na svém kontě více než 150 vynálezů a vlastně, že je autorem více než 20 monografií o panu Junickém, je možné přečíst již různé knihy a já jsem přesvědčená o tom, že je to člověk, na kterého budou vzpomínat další generace s úctou a láskou, kterou si právem zaslouží. Panu Junickému vlastně před více než 40 lety vznikla v hlavě myšlenka na to vyvést dopravu na druhou úroveň a my všichni tady budujeme dopravu něco mezi nebem a zemí. Tyto obrázky nejsou samozřejmě zatím autentické. Je to vize, jak bude vypadat naše doprava zaimplementovaná právě do Dubaje ve Spojených arabských emirátech. Na tomto slajdu vidíme jednu z výhod strunné dopravy, o které si tady povídáme. A vidíme, že vlastně naše konstrukce, naše strunné vlastně tratě jsou jednodušší a levnější než dosud známé vlastně tradiční řešení, než dosud známé mosty. Na tomto obrázku my vlastně jasně vidíme, z mého pohledu vlevo je stávající doprava, stávající most, pilíř. Z mého pohledu vpravo je stabilita nebo je konstrukce vlastně s technologií Skyway. Už na první pohled je vidět, že ta hmota, která je použitá, ta betonová ohromná masa, která je použitá v současné době a která vlastně nám zabírá naši půdu, která by se dala využít jinak, je mnohem větší a nesrovnatelně větší než ta zabraná část, která je použita pro naše tratě, pro vlastně všechny struktury technologie Skyway. Náklady na výstavbu a provoz Skyway jsou 7x až 12x nižší, než jsou v dnešní době u železnic, tramvají, jednokolejek a tak dále. Další vlastně výhodou, kterou naše doprava skýtá, je vysoká přepravní kapacita. Tady na tom slajdu máte žlutě vyznačené, aby to bylo na první pohled vidět, že jsme schopni převést 1 milion pasažérů denně, a to vlastně ve vozidle, které vlastně veze v jedné té kabince 6 až 8 lidí. My jsme schopni vlastně v dvou sekundových intervalech vlastně za sebou ty naše dopravní prostředky řadit a skutečně vlastně takhle komfortně v nepřecpaných dopravních prostředcích převést až 1 milion pasažérů denně a to oběmi směry. Je to něco unikátního, něco, čím se opravdu můžeme pochlubit. Samozřejmě velice důležitá je i bezpečnost dopravních systémů. Myslím si, že je na prvním místě, protože to si myslím byl jedním z hlavních motivů pana Junického, proč přijít s novou dopravou, aby naše cesty byly bezpečné, abychom nemuseli žít ve strachu, když budeme cestovat z jednoho města do druhého nebo z jedné země do druhé, že se nám stanou nějaké dopravní nehody. Takže vlastně
Náš systém bezpečnostní samozřejmě obsahuje systém proti vykolejení. Je náš systém vysoce odolný proti vandalismu, proti tomu, aby mohl někdo třeba záměrně poškodit naše tratě. A jsme velice odolní i proti vlastně přírodním katastrofám, jako jsou povodně, zemětřesení a tak dále. Já tu základní prezentaci technologie, protože vlastně už o projektu mluvíme v České republice od roku 2015 a většina z vás, kdo mě poslouchá, technologii zná, takže já opravdu beru jenom takové to přehledné, aby jsme si zopakovali, o čem naše technologie je a abychom měli třeba i prostor dostat se k tomu, co je ve společnosti SkyWorld Community nové. Víme, že naše doprava je i vysoce ekologická, nepotřebujeme vlastně budovat žádné násypy, zabíráme minimální vlastně objem půdy, jo, jsme velice ekologičtí, protože nepoužíváme spalovací motory, ale vlastně náš pohon je vlastně ze slunce, ze vzduchu, z větru, takže opravdu jsme ekologičtí v každém směru. Z čeho jsme měli ohromnou radost a co je vlastně podstatné, že Unitsky Strings Transport je držitelem certifikátu ISO 14001. Certifikace je velice důležitá, abychom mohli vlastně vstoupit na jakýkoliv trh, ať jsou to Arabské Emiráty, nebo třeba i Evropa, Asie a tak dále. Takže certifikace je velice důležitá. Naše doprava je doma v jakémkoliv terénu, myslím si, že to už jsme si také říkali, a že není potřeba o tom dlouze povídat. Víme, že jsme schopni třeba kopírovat koryta řek, jsme schopni kopírovat horské reliéfy, horské terény. A to právě díky tomu, že vlastně nemáme pouze jeden druh tratě, ale máme vlastně v současné době už čtyři druhy tratí. Energetická soběstačnost, o tom už jsem hovořila. Tady vidíte vlastně v krátkosti, co všechno se podařilo za necelých 5 let provozu vlastně vyvinout. My máme už komplexní řadu dopravních prostředků, které dokáží uspokojit i toho nejnáročnějšího zadavatele objednávek. Jsme schopni vlastně uspokojit jak městskou dopravu, meziměstskou dopravu, turistickou, nákladní, vysokorychlostní. A tenhle ten obrázek tady mám vlastně jen jako shrnutí toho, abychom si uvědomili, že můžeme být hrdí na to, co všechno se nám podařilo vyvinout. Skutečně není to jen tak, zapomněla jsem na nákladní dopravu. Samozřejmě nákladní doprava je jedním z hlavních pilířů a těší se ohromnému zájmu vlastně o to, aby už byla vlastně možnost, aby byla možnost dodávky. Celý náš projekt vlastně je, nebo celý náš startup je rozdělen do 15 etap. Také pouze připomínám, víme, že financování technologie začalo v roce 2014, tak jak my ho v současné době známe. Bylo rozděleno financování do 15 etap s tím, že v každé etapě samozřejmě bylo nutné udělat určité práce, určitý objem prací a zároveň bylo potřeba vybrat pro každou etapu $25 milionů na to, abychom mohli pracovat, abychom se mohli vyvíjet. Když si uvědomíme, že jsme dnes už téměř na konci, jsme vlastně ve 14. etapě, tak si všichni můžeme s klidným svědomím říci, že na tu cílovou rovinku už vidíme. Ta 14. etapa jsem přesvědčená, že v letošním roce skončí, protože vlastně náš projekt už pomalu přechází do té fáze komerční a vlastně začíná se stávat vlastně samofinancovatelnou, začíná se pomalu, ale jistě překlápět do toho, že se budou podepisovat adresné projekty. Každý z vás, kdo sleduje
náš projekt a to, jak se vyvíjí, tak si jistě nenechal ujít projev Anatolie Junického, který ke konci roku 2020 vlastně říkal, že v roce 2021 budou podepsány minimálně 3 adresné projekty. V okamžiku, kdy vlastně přijdou zálohy za tyto adresné projekty, tak může společnost vlastně překročit do 15. závěrečné etapy a je tím pádem jasné, že ta příležitost podílet se na investování, podílet se na vlastně vlastnictví, na duševního vlastnictví pana Junického, podílet se na společnosti, mít jejich část, ta příležitost tady nebude již dlouhou dobu. Tady vidíme vlastně je takový jenom graf toho, jak se společnost vyvíjela. Vidíme, že v roce 2015 se začal budovat ekotechnopark v Mariana Gorce. Ten ekotechnopark je víceméně dokončen, jenom samozřejmě prochází vždy třeba modernizací nebo dějí se tam vlastně stejné věci jako v Arabských Emirátech. To znamená, že pokud se teď začíná budovat nákladní trasa v Arabských Emirátech, buduje se zároveň i v ekotechnoparku v Mariana Gorce. Ale jinak ekotechnopark je víceméně dokončen a v roce 2019 začalo budování nového ekotechnoparku v Dubaji, ve městě nebo v Arabských Emirátech v Šarže. Když se podíváme na ten třetí modrý vlastně sloupec nebo řádek, tak vlastně v roce 2020 už loni jsme se začali vlastně rozmáhat, začala expanze společnosti a začaly se ve větším měřítku rozvíjet adresné projekty. Ty adresné projekty samozřejmě se budou rozvíjet dál, tam není určena konečná hranice a to je, myslím si, něco, na co se všichni těšíme. Tento obrázek je pro mě velice důležitý, ten budík, který tady vidíte, já úplně slyším, jak by měl drnčet. Už z toho důvodu, že jsem říkala, že se blížíme vlastně ke konci té příležitosti profitovat ještě na základních balících podílů, které jsou k dispozici. Máme tedy před sebou krizi nebo příležitost. Nežijeme v úplně snadné době. Všichni víte, že je svět poznamenán tou koronavirovou pandemií a spousta lidí zažívá jakoby různé strachy z budoucnosti. Spousta lidí cítí, že ztrácí jistoty, na které byli po celý život zvyklí. Ale já si myslím, že každá krize je zároveň příležitostí pro to něco změnit, něco udělat jinak, vykročit možná tou nohou z davu a možná i malinko plout proti proudu. Pokud jsou mezi námi lidé, kteří jsou odvážní a kteří cítí příležitost udělat něco jinak, tak za to jsem opravdu velice vděčná. Víme, že pokud máme jako drobní střadatelé někde uložené své peníze v bance, že tyto peníze nám inflace postupně ukrajuje, znehodnocuje a vlastně připravuje nás inflace o to, co jsme si celý život uspořili. A asi, když si tohle uvědomíme, řekneme si, že by chtělo se o ty své peníze postarat možná malinko lépe. Bohatí lidé peníze neutrácí, ale vhodně investují. Dobře investované peníze svoji hodnotu vlastně postupem času zvyšují a to, pokud máme opravdu oči otevřené, někdy i velice, velice výrazně. Tak. Začít investovat mohou lidé s tím, co právě mají. Nikde není napsáno, že musíme investovat $1000 každý měsíc. Nemusíme investovat ani 1000 korun každý měsíc, každý podle svého uvážení. Ale důležité je začít. Najít si
vhodný investiční projekt, vhodný startup, akcii, kryptoměnu, něco, co vlastně ještě možná nemáme až tak úplně osahané, ale kde ty vyhlídky jsou na to, že se nám naše vklady dokážou mnohonásobně zúročit a vrátit. Tak startup, vlastně, který nabízí společnost Carvalt Community, samozřejmě je ten, o kterém si dneska chceme povídat. Neinvestovat znamená automaticky se smířit s jistotou postupné ztráty hodnoty peněz. Neinvestovat je velká investiční chyba, jak říká Warren Buffett. A to je chyba, kterou my tady společně udělat nechceme, ale naopak chceme lidem nabídnout příležitost změnit svůj život, změnit finančně svůj život k lepšímu. Vidíte tady vlastně balíky pro investování na splátky. Je možné samozřejmě do společnosti Skyworld Community investovat jak jednorázově, tak i na splátky. A já bych vlastně tady chtěla říct, že je to vlastně možnost pro úplně každého člověka bez ohledu na to, jestli má velkou hromadu peněz, nebo jestli naopak je to žena na mateřské dovolené, která si nemůže dovolit příliš. Nejvyšší hranice není určena, protože ty balíčky samozřejmě je možné i kombinovat, je možné mít jich víc. A co se týká vlastně nejmenšího balíčku, tak ten stojí $25 měsíčně, což je nějakých 625 korun měsíčně. Ale důležité je, že to není až do důchodu. Vlastně ty naše balíky na splátky máme dospořené po 10 měsících. A pak už máme svůj podíl ve společnosti jistý. A pak už víme, že stačí jenom chvíli počkat, než se vlastně hodnota společnosti naroste, než se rozroste. A jenom počkat do doby, kdy nám začnou chodit dividendy, kdy společnost vstoupí buď přes STO nebo IPO na kapitálový trh. A vlastně kdy budeme moci propitovat z toho, že jsme právě dnes měli oči otevřené a že jsme našli v sobě tu odvahu zainvestovat někam, kde to třeba ještě náš soused neudělal, kde to naši rodiče neudělali a tak dále. Vlastně všechny ty investiční nabídky máte samozřejmě ve svých kabinetech. Myslím si, že o nich bylo řečeno mnoho, takže nechci úplně rozebírat jednotlivé balíčky. Jinak pokud samozřejmě by to někoho z vás zajímalo, máte tam na mě kontakt, můžete kdykoliv mi zavolat, ať jste z jakékoliv struktury, můžeme to společně probrat. Tady jenom vlastně balík, který je nejoblíbenější, je to balík InnoTrans. Zde se vždycky investuje $1,000, $1,000, $1,000 s tím, že při té první tisícovce je nejmenší diskont 1:33. Při druhé tisícové splátce už je to 1:38 a při třetí a každé další je to 1:47. Abychom si jenom v krátkosti řekli, násobky, diskonty jsou vlastně násobky. Já když dám $1,000, tak při první investici získám 33 tisíc podílů. V okamžiku vstupu na burzu $33,000, takže vždycky násobky. Pokud bychom vlastně dávali 5000 investici do InnoTransu, tak to tady mám poznamenané, tak bychom získali 115 tisíc, vlastně za 115 tisíc 212 tisíc podílů. V tuto chvíli to ale asi není úplně aktuální, protože, jak víte, stále nám běží akce Face of the Future, to znamená tvář pro budoucnost. Vlastně všichni investoři, kteří se rozhodnou investovat do společnosti $5,000, ať jednorázově nebo na splátky, získávají diskont 1:100. Znamená to, že za svou... Vydržte mi chviličku.
že vlastně za svou investici $5,000 získají půl milionu podílů. $5,000 při dnešním kurzu, já to zaokrouhlím na 23 korun, je to investice 115 tisíc korun. Ale za tuto investici získáme půl milionu v tuto chvíli uzavřených startupových podílů v hodnotě 11,5 milionu korun. Tohle je příležitost, myslím si, která se v životě neopakuje tak často, aby vám někdo nabídl 100 násobek vašeho vkladu. Takže pokud někdo chce investovat $5,000 nebo i více, doporučuji samozřejmě Face of Future, kde jako bonus vlastně získáte vlastně váš hologram v ekotechnoparku a vlastně budete tam navždy vlastně umístěn jako jeden z důležitých součástí vývoje společnosti, jeden z důležitých investorů, bez kterého by třeba společnost nebyla tam, kde je a tam, kam se v nejbližší době dostane. Takže tolik vaše stopa v historii technologie Skyway. Tady ještě jednou to, co jsem vlastně teďka tady počítala. Vidíte ještě jednou, pokud se rozhodnete nebo někdo ve vaší síti investovat $5,000, jaký profit z toho v dohledné době můžete mít. Proč si dovoluji tvrdit, že je to v dohledné době? Je to proto, že my jsme skutečně s vývojem technologie velmi pokročili. A nyní jsme z toho, že se vždycky vyrobil jeden kus nějakého prototypu, jsme se dostali již do sériové výroby a máme před podpisem vícero adresných projektů. Adresné projekty, to je to, na co jsme čekali. To je to, co pomůže vlastně technologii a společnosti dostat se na výsluní. O projektu vlastně nákladní dopravy 100-kilometrové trati ze Šarže do Fujairy jste jistě slyšeli. Mám to tady pro připomínku, abychom stále viděli, jaký pokrok už společnost udělala a jaké kroky dělá. Dalším adresným projektem je 10,5-kilometrová osobní trasa, která vlastně povede ze Šarže do Korfakán. Tady vlastně už víme, že i v místní televizi o tom vyšla fotoreportáž, objevily se informace na Instagramovém účtu a víme, že tohle to bude jedna z prvních tras, kde se vlastně technologie Skyway ukáže. Vidíme tady, že vydržte chviličku, že vlastně dokážeme zkrátit tu trasu. Dneska se ta trasa jezdí autem zhruba za 25 minut. Díky tomu, že se povede na trati Skyway, se to zkrátí na 10 minut. I s ohledem vlastně na nástupy a výstupy. Takže i ušetření času, nejen ekologie, nejen nákladů na dopravu a tak dále. Rozvíjejí se samozřejmě i komerční projekty ve Vietnamu. O tom vlastně mluví rád František Solár, který samozřejmě osobně tam cestuje a má nejvíce informací o tom, jak se to ve Vietnamu rozvíjí. Důležité pro nás je, že i v tom Vietnamu je už několik projektů, a to v různých fázích rozpracovanosti. Jeden z těchto projektů má bankovní příslib na $20 milionů, takže skutečně už bych i tady si dovolila tvrdit, že tento projekt je v závěrečné fázi před tím, než se začne opravdu realizovat. My jsme se vlastně pomalinku dostali k těm novějším událostem, k tomu, co nám v tomto roce dělá radost. A jedním z těch bylo i, že třeba delegace ze Spojených arabských emirátů a Saúdské Arábie navštívily naše testovací centrum.
vlastně zástupci Arabských Emirátů velmi uvítali nebo velice se jim líbil ten náš první 400-metrový dlouhý testovací úsek. Ocenili náš EcoHouse, který, jak víte, je jediným dřevěným domem v celých Spojených Arabských Emirátech. Tak. O úspěších našeho projektu se hovoří. Už jsme na to možná malinko zvyklí. Každou chvíli čteme, že se o nás něco povídá v rozhlase, že na různých televizních stanicích jsou o nás reportáže. Ale ono to tak úplně běžné nebylo ještě před 3 lety, třeba když jsme vstoupili. Takže i z toho pohledu člověka, který vlastně pomalu bude v projektu 5. rokem, mohu upřímně říct, že vidím ten pokrok, vidím, jak se to rychle rozvíjí. A vlastně každá takováhle zmínka o tom, že je o nás nějaká pochvalná zpráva, je prostě úžasná. Měli bychom být všichni, kdo jsme tomu pomohli, opravdu hrdí a těšit se na to, že rok 2021 bude přelomovým rokem vlastně pro nás, pro všechny. Plány prací v testovacím centru. Jak už jsem mluvila o tom, nebo říkala jsem, pan Junický mluvil o tom, že nás letos čeká podpis minimálně 3 smluv pro cílené projekty. Představíme 2 nové typy těžké dopravy. Víme, že se společnost bude účastnit na světové výstavě Expo 2021, která má začít v Dubaji 1. října 2021. Já věřím, že do té doby snad už i svět by mohl být trochu více v pořádku, že nás ta koronavirová pandemie nějak neomezí, ale naopak, že snad se podaří i vlastně se zajet podívat na tu expozici a zajet se podívat do Šarže, abychom na vlastní oči viděli, co všechno už je hotové. Byly oznámeny vlastně následující plány. Dokončit práce na zkušební trati 400 metrové, zahájit první zkoušky pro cestující a připravit 2,5-kilometrovou těžkou trať pro testování. Takže ty naše plány nejsou malé, naopak řekla bych, že jsou ambiciózní a já jsem si jistá, že se všecko to, co bylo naplánováno pro letošek, že se opravdu splní. Tady vidíme několik fotografií vlastně pro srovnání. Nahoře vidíte vývojové centrum Junecky Strikes Technologies v Šarže. A dole vidíte, že vlastně stejná trasa byla postavena i v ekotechnoparku v Marina Gorce. Tam ta trasa je samozřejmě již dokončená, již je funkční, ale já mám to tady pro připomínku toho, že ty naše ekotechnoparky musí být oba dva plně funkční. To znamená, abychom měli kde prezentovat naši dopravu pro střední klimatické podmínky, ale také, abychom měli kde prezentovat naši dopravu pro tropické podmínky. Takže vlastně v obou našich ekotechnoparcích musí být ty dopravy zastoupené. Tady vidíte nejnovější fotografii vlastně kotevního pilíře, který už v Šarže stojí. Je vidět, že už je plně dokončen. Tady máme další pohled, jak ten kotevní pilíř vypadá. Myslím si, že práce na něm se opravdu podařily, že je to radost se dívat. Tady jenom pro srovnání vidíte, jak ta kotevní podpora vypadala před rokem, takže si můžete srovnat a můžete na vlastní oči vidět, že ty práce skutečně kvaltují a jdou velice rychle dopředu. Můžeme si ukázat i to, že v Šarže se buduje vlastně i už okolní infrastruktura, že už to není jenom o těch pilířích, ale skutečně se připravujeme na to, že do toho centra začnou jezdit delegace, začnou jezdit zástupci vládní, obchodní delegace a tak dále. Tady vidíte, že zase
už zde máme nějakou infrastrukturu, máme tady silnice, budují se čerpací stanice, dělají se terénní úpravy. Vidíte už vlastně i finální verzi toho ekodomu nebo toho našeho jediného dřevěného domu v Arabských Emirátech. A vlastně, když jsme začali, tak tam všude byl jen písek. Já dnes tady asi nemám fotografie, kdy vlastně i zástupci z České republiky se tam byli podívat a skutečně neviděli nic než dva pilíře a písek, tak od té doby uplynula opravdu velká, velká, velká spousta práce je za námi, uplynulo mnoho vody. Dne 3. března v Šaria proběhla prezentace startupu nového. Jedná se o turistický a zábavný startup. Mohli bychom si říct, že to nemá s námi moc společného, ale tento startup vlastně se rozvíjí s podporou SRTI parku. To znamená vlastně tam, kde i vlastně naše společnost Unity Sky Technologies buduje vlastně svůj park. Zakladatel projektu, pan Junický, byl přítomen jako host na prezentaci a myslím si, že pan Junický už je v Arabských Emirátech velmi váženým vlastně občanem, dá se říct, a vlastně čelní představitelé Arabských Emirátů dokázali ohodnotit, uznat, jakým přínosem pan Junický a jeho technologie je. Dne 18. března vyšel článek vlastně o našem dopravním systému. V textu se diskutuje o hlavních přednostech strunných technologií, o tom, že máme nízké náklady na stavbu a na provoz v kombinaci s naprostou vstřícností k životnímu prostředí a bezpečností. To je taková kombinace, kterou nelze překonat, protože to je přesně to, co dneska potřebujeme. Potřebujeme nízké náklady, potřebujeme čisté životní prostředí, potřebujeme bezpečnost. A my to všechno máme. My to všechno máme, máme to připravené, je to v úhledném balíčku, jenom proto, aby jsme se mohli opravdu rozšířit, abychom se mohli prodat, abychom se mohli prezentovat a už přesně to se v současné době děje. V článku, který vyšel v této tiskové zprávě, bylo upozorněno, že strunná doprava umožňuje dosáhnout snížení nákladů na nákladní dopravu 2x oproti železnici a 3x ve srovnání s silniční dopravou. To si myslím, že je úžasná zpráva a že těchto zpráv vlastně uslyšíme do budoucna mnohem více a uslyšíme o nás opravdu ze všech dopravních prostředků. Zřejmě jste už i postřehli, že vlastně pokračuje testování nového nákladního režimu Skyway v kontejnerech. Já tady mám poznámku, že vlastně toto testování probíhá na vysuté trati a protože se na to hodně spěchá, bylo vlastně urychleno to, abychom mohli předvést naši kontejnerovou dopravu vlastně nejvyšším představitelům Emirátů. Kontejnerová doprava bude jedním z hlavních pilířů toho našeho rozmachu, té naší expanze, protože asi všichni vnímáme, že nákladní doprava je dneska klíčová. Takže tady vidíme, to je jedna z posledních radostí, kterou jsme mohli vidět, že skutečně se testuje už i nákladní kontejnerová doprava. Tady vidíme, jak bude vypadat ve skutečnosti, vidíme, jak je elegantní, bezpečná, a velmi se těším, až už uvidím reálné fotografie vlastně toho, jak naše kontejnerová doprava jezdí v adresném projektu. Tady vidíme, jak dneska vypadá konstrukce jedné ze dvou kotevních podpěr vlastně pro tu 2,5 kilometrovou těžkou trať. A důležité nebo opravdu velmi zajímavé je, že všechny ty podpěry s rozpětím 288 metrů jsou již instalovány.
Je to úžasná zpráva. To znamená, že pokud už stojí všechny ty podpěry, tak to natažení strun mezi tím již není otázka nějaké dlouhé doby, ale opravdu tady si myslím, že to už půjde dnes velmi rychle. A jak se tady můžete dočíst, podle vedení by těžká dráha měla být připravena vlastně k testování do května tohoto roku, to znamená za měsíc. Za měsíc, pokud to bude do konce května, za měsíc a půl. Takže můžeme se opravdu všichni těšit na to, jak rychle se teď budeme dozvídat to, co se nového v Šarže a vůbec v Emirátech a ve světě děje. Tady vidíme další fotografii toho, jak ty kotevní pilíře tam vypadají. Jsou mezi sebou, jsou to ty hranaté pro tu těžkou dopravu a vy vidíte, jak jsou od sebe daleko a že už jsou všechny. Těch 288 metrů mezi jednotlivými pilíři, to je skutečně rarita. Jo, každý, kdo v dopravě dělá, si myslím, že nad tím nevěřícně jakoby se diví, jak je to možné a opravdu netrpělivě čekáš, na vlastní oči uvidí, že ta trasa je funkční a že je připravena. Tady ještě jednou připomínka adresného projektu ze Šarže do Fudžajry, 100-kilometrová nákladní trasa. A co máme vlastně jednu jakoby z velkých novinek, je, že společnost Unity Strike Technologies zahájila expanzi do regionu Evropa a MENA. My už rok, rok a půl mluvíme o tom, že jsme na Dálném východě, mluvíme o tom, že jsme v Arabských Emirátech a jako kdyby se na Evropu zapomínalo. Já tedy mám ohromnou radost z toho, že se na Evropu nezapomíná. A že ačkoliv se o tom nemluvilo, tak vlastně jsme zahájili expanzi do těchto regionů. My máme tuto zprávu vlastně v našich osobních kabinetech a mně se to opravdu líbí natolik, že snad vám nevadí, když z toho vlastně kousek přečtu. Společným úkolem vyspělých ekonomik je uspokojovat požadavky trhu a současně poskytovat efektivní řešení šetřící zdroje. Unity Strike Technologies zahájila intenzivní hledání trhu v Evropě a MENA. Evropa, Střední východ, Severní Afrika, kde roste poptávka po nové generaci dopravních systémů. Strojírenské technologie jsou tradičně zdrojem intenzivního ekonomického růstu. Inovace poskytují starým průmyslovým odvětvím nové příležitosti a řeší jejich vnitřní problémy novým způsobem a zároveň rozšiřují samotné odvětví. Odstranění stávajících omezení a stimulace vytváření pracovních míst. Společnost Unity Strings Technologies se již 7 let hluboce podílí na navrhování, konstrukci a údržbě několika inovativních nadzemních dopravních systémů po celém světě. Prostřednictvím svých základních přesvědčení společnost ukazuje, jak odvětví elektrické dopravy může změnit ekonomiky regionu. Takže víme, že začínáme se implementovat do celého světa. Já nebudu ten článek číst úplně celý, jenom vlastně vyzdvihnu to, čím dokážeme konkurovat vlastně všem ostatním dopravním systémům. Dokážeme snižovat náklady na stavbu, na údržbu dopravní infrastruktury. Dokážeme se velice snadno integrovat do stávajících systémů. To znamená, že v první fázi nechceme odstranit železnice, nechceme odstranit automobily. Chceme se implementovat, chceme pomoci. Chceme v první chvíli jezdit vedle nich, vedle metra. A postupně vývoj ukáže, jakým způsobem se svět dá. Dokážeme řešit problémy dopravní zácpy, dokážeme řešit problémy nehodovosti a dokážeme vlastně výrazně snížit náklady na hromadnou přepravu nákladů, na to, co celý svět trápí, protože jsme zvyklí převážet věci z místa na místo. Takže
Tím, že my tohle všechno již máme vyvinuto a dokážeme nabídnout, jsem plná optimismu, že ta expanze do Evropy bude úspěšná a že brzy se dozvíme i o adresních projektech, které nám budou blíž. Já věřím, že jsme si vlastně řekli to důležité, co jsme si říct měli. Já jsem se teďka překlapla už do toho, že vás vidím na chatu, takže pokud se někdo chcete na něco zeptat, pokud mi někdo chcete něco říct, budu moc ráda. A jinak ještě, co se týká vlastně novinek v kabinetě, zřejmě jste si všimli, že společnost dělá často nějaké motivační akce, nějaké marketingové akce a nejinak tomu bude v dubnu. Společnost připravuje takzvané kupony za odměnu pro lidi, kteří investovali a já to tady také mám. Jestli mi dáte ještě pár minutek. Vážení investoři a partneři, projekt Skyway nyní dosáhl docela působivých výsledků, kterým by bylo těžké uvěřit před několika lety. Jen v minulých měsících byly ve výzkumném a vývojovém centru ve Spojených arabských emirátech zahájeny zkoušky námořní kontejnerové dopravy a konstrukce kotevních podpor pro nákladní linku. Tyto a další úspěchy jsou do značné míry díky naší práci a trvalé podpoře projektu. Před námi jsou však ještě důležitější a radostnější události. A měli bychom proto udělat vše, aby se staly realitou. Naše dnešní akce budou určovat, jak daleko bude technologie Skyway schopna ve Spojených arabských emirátech pokročit. Pro úspěch v tomto klíčovém milníku je důležitější než kdy dříve udržovat stabilní finanční podporu projektu. Proto, abychom vám poděkovali za roky nasazení a nastavili vás pro ještě lepší výkon, byl 12. nebo bude 12. dubna představen nový kuponový systém. Co to ten kuponový systém je? Každý jako vděčnost za vaši podporu a také ku příležitosti narozenin pana Junického dostane každý, kdo provedl jakoukoliv jednorázovou investici nebo alespoň jednu platbu vlastně od toho počátku, kdy začal investovat do 12. dubna, vlastně každý takovýto člověk dostane dva kupóny, které bude moci využít na zdvojnásobení počtu podílů v jakékoliv investiční nabídce za $1000. Takže podrobnosti máte ve svých kabinetech. Já si myslím, že 12. dubna už není daleko. Máme to vlastně za 6 dní, ten čas neskutečně letí. Takže budeme moci udělat nové obchody, budeme moci zdvojnásobit své podíly a pokud nevyužijeme tento kupon sami pro sebe, budeme ho moci darovat vlastně lidem ve své první linii a vlastně rozšířit tak vlastně svoje působení ve společnosti. Takže to si myslím, už byla ode mě opravdu dneska poslední informace. Já jsem moc ráda, že jste tady se mnou byli. Jsem moc ráda, že jsme po dlouhé vlastně 3 týdenní odmlce se mohli vidět a slyšet. A budu se s vámi těšit na příště. Přeji vám všem pevné zdraví, hodně sil, hodně úsměvů a zůstaňte s námi, budu se těšit na příště. Pěkný zbytek večera. Naslyšenou.